vás vítám u dalšího mýho videa a tentokrát to teda bude video opět o mojí sbírce paletek a dneska jsem si pro vás vybrala tuhle paletku od Urban Decay, která se jmenuje XX Vile LTD Reloaded. Paletka je taková jako robustnější, takže není určitě jako úplně na cestování vhodná. S tím, že teda tady je zrcátko, tady jsou ty stíny, které jsou skvěle pigmentované. Tuším, že ta paletka stála nějak okolo 1800 korun, já jsem ji kupovala v Čechách v Sephoře. Nicméně je to teda limitovaná edice, takže už jako je asi jen tak neseženete, možná na eBay třeba někde byste ji mohli ještě sehnat, ale to jako vám neslibuju, nekoukala jsem se. I když teda ta paletka je, už není sehnatelná, tak já jsem se rozhodla vám s ní jako ten tutoriál natočit, protože jako Urban Decay má skvělý stíny, takže vám si tak měla ukázat, jaká ta značka Urban Decay vůbec jako všeobecně je, že když třeba vyjde potom další limitka, tak budete třeba vědět, jestli do ní jít nebo nejít, co se týče kvality těch stínů. I když samozřejmě to, že já vám tady řeknu, že třeba tahle je dobrá, tak nemusí být úplně stejná jiná paletka, jo, ale vesměs většinou stíny od Urban Decay jsou jako na hodně vysoký úrovni. Takže pokud vás zajímá tahle look, jak jsem ho vytvořila, tak určitě se dívejte dál. Tak, já jsem si připravila obličej, jak vidíte, tak tady mám make-up. Nechtěla jsem, aby to video bylo zase nějak zvlášť dlouhý, protože jsem si to prostě předpřipravila. Make-up jsem použila od Catrice, tahle ten HD Liquid Coverage, pak jsem použila korektor Camouflage od Catrice, obočí jsem si udělala tuškou od Benefitu, tvářenku mám z takový ty paletky od NYXu, taková paletka tvářenek, už si u mě na videích taky viděli, vykontrolovala jsem si trošku obličej a dala rozjasňovač, tehle teda od NARSu. A teď už půjdeme teda na ty oči a dneska jsem se teda rozhodla, že udělám oči do zelená, protože je jaro a chtěla jsem prostě něco barevnějšího na jaro. Já si beru teda štětec na blendění a začnu tohle barvičkou, která se jmenuje Laced. A tu teda nanesu do záhybu oka, aby se mi líp blendilo, zároveň ho ještě malinko tím jakoby stmavím. Vytáhnu to až ještě trošičku vejš, jakoby k obočí tu barvu a takhle jenom lehce. Tak, druhý oko. Jinak já teda přemýšlím, co bych vám tak nějak ty paletce u toho říkala, jo. Ono, ta paletka je z limitované edice, takže už ji neseženete. Proto jako to nechci nějak úplně jako rozpitvávat. Ale prostě všeobecně Urban Decay dělá skvělý stíny. Takže tak jako musím to jenom pochválit, navíc tahle paletka má opravdu širokou škálu barev a já miluju limitované edice, takže jsem moc ráda, že ji mám. No, teď to malinko stmavíme a já si tady vemu hnědej stín, který je teda trochu se třpitkama, ale oni v závěru nejsou vidět a jmenuje se Twice Baked. Je to teda tenhle ten. Opatrně, abych to zase neměla moc tmavý, to ještě dám takhle do toho záhybu. Spíš víc barvy dám takhle do vnějšího koutka. Pořádně to hezky rozblendíme. Vidíte, že s tou paletkou se opravdu pracuje pěkně.
ty stíny ani jako neopadávají. Teď jsem si vlastně vzala ten hnědej, který je matnej, ale se třpítkama, který teda v závěru tam nejsou pak vidět, ale ani to nemám nikde opadaný, což si myslím, že je opravdu hodně dobrý. Tak. To druhý oko. Ta paletka je taky skvělá v tom, že má vlastně velký zrcátko. Já se do ní teďka při tom líčení vlastně dívám. Ale to mají všeobecně jako zase všechny paletky od Urban Decay. Teď si mám ještě jenom čistý blendící štětec. A trošku to ještě rozblendím. Tak. A půjdeme teda na pohyblivý víčko. A já budu stíny zase nanášet prstem. A vemu si takový jako tmavší zelený stín, který se jmenuje Mildew. Nevím, jestli to teda správně čtu. Si ho naberu na prst a ten dám do vnějšího koutka a budu ho směřovat směrem do středu. Tak, přesně tak. Vidíte prostě, že ta pigmentace to je něco naprosto úžasného, ještě když to nanáším prstem, jo. Prostě jednou jsem namočila a koukněte, co jsem udělala na to víčko, takže to je prostě za mě pecka. Tak, na druhý oko. A tenhle stín je fakt krásný, je to tmavší zelená s odleskama do zlata. Jako myslím si na jaro, na léto, úplně jak dělaná tahle barva. Já prostě miluji tyhle stíny se šínem, se měněj. Tak. Teď do toho chci prolnout stín, který se jmenuje Gold Mine. A je to takováhle zlatá, no ono to není úplně zlatá, ona je to žlutá, která je hodně do zlata. Tak a to dám takhle teda na ten střed. Tím, že to teda prolnu ještě i do toho stínu zeleného. Navrch. Tím pádem ten střed toho víčka nádherně prozářím. Tak. Vidíte, opět ta pigmentace je naprosto úžasná. Ještě tady trošku. Tak, tady. Ještě malinko přidám toho tmavého stínu. Tady klema jako na konec do toho vnějšího koutka. A teď si vemu světlej zelený stín, taky se šínem, AC Train. To je tenhle. A ten teda dám do vnitřního koutka. A opět se to budu snažit prolnout s tou, jakoby zlatou. No, zase. Jenom musím chválit, ta pigmentace, to je. Ještě když to nanášíte prstem, tak je to prostě pecka. Protože jako tyhle stíny se dají docela pěkně nanášet i štětcem. Ale tím prstem je to fakt lepší. Tak, teď si vemu ještě jednou zase ten zlatej a ještě malinko ho teda vťupu takhle navrch. Ono je pravda, že ty dvě barvy jsou takový hodně podobný, ta zelená a ta zlatá.
ale tím pádem do sebe hezky splynou a nebude to takový ošklivý přechod tam. Tak, chceme mu zase tenhle blendící štětec a naberu si na to malinko zase ty hnědý, tmavě hnědý barvy. A malinko tady rozblendím zase tady. Zase čistý. Ještě to malinko poupravíme. Tak, já myslím, že vrchní víčko pohyblivý máme hotový. A teď právě přemýšlím, co dám dolů za barvu. Jestli zůstaneme u té zelený, a nebo jestli k tomu přidám ještě třeba nějakou trošku jinou hnědou nebo něco takového. A rozhodla jsem se teda dát dolů tuhle hnědou, která se jmenuje Smoke. Kde pak ji máme tady. A ono je to hnědá vlastně se zlatýma třpítkama, takže doufám, že nám to moc neopadá. A udělám s tím teda celý dolní víčko. Tak, teď si beru ještě tu světlonce zelenou, která je prostě taky nádherná. Dám ještě trošku do koutku vnitřního. A propojím to ještě úplně takhle s tím vnitřním koutkem. Jsme to ještě malinko tak jako prosvětlili. Teď si vezmu ještě teda ten rozjasňovač od Narsu, který mám vlastně tady na kostích. Já nevím, jak se tady jmenují ty kosti, nejsou lícní asi, že? A udělám si teda ještě rozjasním to místo pod obočím. Ještě malinko budeme blendit. Jsme to tady trošku ještě jako zesvětlili. Vemu si k tomu tenhle ten announce stín, který je tělovej. Malinko to tady ještě jako zesvětlím. Líčení, to je prostě pro mě zábava, takže já když se líčím, tak fakt jako si to užívám a snažím se prostě, nevadí mě, když u toho strávím třeba hodinu. Tak to jsme tam měli. A teďka si vemu linku, vemu si černou, matnou. Jo, ještě jsem chtěla dát si zlatou tušku do vnitřní vodní linky. Tady mám tuhle od NYXu. NYX dělá skvělé tušky. Jsou měkoučky. Že se s nima fakt skvěle maluje. A ta výdrž to je jaký za jedna. No a teď přemýšlím právě, že bych udělala. No, uvidíme. Tak já začnu tohle matnou linkou tekutou od NYXu. A udělám teda si klasickou linku.
ocásek. U těch linek já prostě nemůžu mluvit, jo, protože to je fakt docela prestižní práce a no a právě jsem si říkala, čím bych to ještě obzvláštnila a mám tady tuhle zlatou linku od Kiko Milana. Tak jsem si říkala, že bych tady mohla udělat ještě takový jako tečky. Uvidíme, co z toho vznikne, čím je už to dávnou. No, tečky asi nepůjdou. Ale mohla bych udělat tady jako ještě takovou jako třpitivou takhle. No, to co? Ještě tam trošku odklepeme. Tak. Takže tady udělám takovou takhle jako třpitivou linku. A hodně hezky se třpití, takže ještě dám takhle do vnitřního koutku jí. Že má fakt nádherný třpitky. Tak to jsme měli, teď podáme řasenku. Já tady mám tuhle od Clinique teď momentálně. Která dělá hezký řasy. Nebo aspoň teda mě vyhovuje. Není příliš mokrá. Katáček teda není silikonovej. Ten je klasický. A budeme lepit řasy. Takže to s tou řasenkou nemusím úplně nějak přehánět. Už přemýšlím teda, co dám za rtěnku, ale vidím to asi na nějakou takovou nude. Takže jsem myslela, že bych mohla dát hnědou, ale jako takový ty odstíny do hnědá nosím spíš v zimě. Růžová, ta by jako k tomu se mi vůbec nelíbila. Já jdu teď na ty řasy, nalepím si je teda mimo záběr. Tak, řasy jsem nalepila. A dáme teda rtěnku, jak už jsem říkala, tuhle nude. Tady mám tuhle matnou od Too Faced. Podtinu Child Star, mám ji fakt hodně ráda. Tak, setřu si balzam. Malinko, který jsem si dávala na pusu. A dáme teda tu rtěnku a budeme hotoví. Tak jak se vám to líbí? Ještě zkontroluju řasy. Tak tady už je teda výsledný look. Já vám moc děkuju, že jste se dívali. Doufám, že se vám video líbilo. Bylo zase jednou teda malinko kecací, i když asi jsem u toho moc nemluvila, protože prostě já, když se líčím, tak se docela soustředím. Takže se mějte nádherně. Já vám tady pak dám ještě teda záběry, abyste se na look podívali pořádně. A budu se na vás těšit u dalšího videa. Čau! Chemicals collide.